Takže já vás vítám další videa a dneska tady máme Laru. Absolutně nemám ponětí, kde jsme skončili, protože už je to zase nějaká doba. Já prostě jsem v tomhle strašně šikovná, že se k tomu nedostanu. I přesto, že mě ta hra neskutečně baví, tak prostě je to pro mě těžší, než kdybychom to streamovali. Kdybychom tu hru streamovali, tak ji dohrajeme úplně v pohodě, ale prostě když to nestreamujeme, tak je to prostě se mnou na prd. Takže se moc omlouvám pro ty, který to fakt vážně baví, protože prostě jsem trdlo, jo. Omlouvám se. Tak, a můžeme ještě něco vylepšit? Mířidla, když je... Ok, proč ne? Počkej, to jsem dala na tohle. Počkej. Jo, aha, ok. Why not? Musíme teda jít na tu loď, myslím. Že tady jsme to jinak, všechno sebrali, no jasně. Já se omlouvám, kdybych dělal nějaký blbosti, ale... Já teď hraju na streamu Alenku a ona má trošičku jiný ovládání a mě to lehce, ale lehce mate. Takže se omlouvám, kdybych tady fakt nějak, ještě jsem to prošla, abych šla dál. Tak to jsem blázen. Ok. Tak to projdeme, se nakouknu, jo. Kolik jsem začala natáčet. Máš šťastná mince? Možná. Ty za taky předměty musela dostat docela jako dost peněz, nemyslíte? A já jsem chytrá, já jsem si jako nevypla svojí oznámení na Discordu, tak snad to nebude dělat na plechu. Jak se dělají granáty takhle? Já nevím, jestli to takhle nefunguje asi. Já jsem zblbnutá, fakt, úplně. No, tak to necháme být. To ještě asi neumím. Děka. No, necháme to. Já doufám, že jsme to teda všechno prozkoumali. Já mám tendenci zmačkat tutorial, protože v Alence je to tak, že ona se jakoby zmenší a pak vidíte. Je to jakoby tohleto, co mám tady na kvéčku. A mě to strašně máte teďko. Ale to zvládneme, spolu zvládneme všechno. Tak, hej, celaro, a jdeme. Zkusím teďkon vydávat každý video jeden den, takže je to takový challenge accepted. Dneska si musím přetočit, protože zítra se nebudu doma, takže... Jo, omlouvám se, kdyby to nevyšlo, ale chci to pro vás zkusit. Jestli to půjde a tak, i kdyby to mělo být třeba klidně lolko, takže... Chci se přesunout prostě na jiný hry než Sesko, což doufám, že chápete, protože na Sesku já nemám inspiraci a vůbec nápady, co bych tam měla natáčet, takže se prostě omlouvám, ale... Co mi tady, no? Co ty? On si toho všimne, takže to stejně jedno. Dobrý. Tak. Tohle bylo rychlý, já jsem si to chtěla jenom sebrat. Au, nemá chráněnou hlavu, takže do hlavy. Jako normálnímu člověku by stačila jedna rána do hlavy, ale věřně u něho to tak není. FF. Dobrý, blbnu, sorry. Sorry, dlouho jsem to nehrála. Vlastně, on se bude chránit tu hlavu, že jo? Ještě aby ne. A pojď. Bum. Já jsem idiot, idiot, idiot. Dobrý, v pohodě. Pokračujeme, Fuck yeah. Dobrý, v pohodě. A teď, pojď znova. Bum. Hop, mám to. Hop. Tu už musím říct, no, dobrý. Byl takový menší boss fight, bych řekla, ale bylo to docela lehký. Nová věcička, hračička. Je, on má u sebe plyšák a viděli jste to? Zacínáčí, ok. No to asi zmizí, ale on měl u sebe normálně plyšáka. Nebo já jsem měla plyšáka? Nevím, prostě. Tamhle. Vidíte? Život, no. Tak, pozbíráme si věci. Jo, to bolelo asi, co? Ne, nebolelo. Dobrý, v pohodě, jiskry jenom. tady asi nic, no, takže kudy teď? Kudy tudy do Betléma? Takže teď mám jít. Já jsem slepá. Asi jo.
Jo, jasný, chápu. Tak, pardon. Jo, to je ta věcička, teď můžeme přitahovat těžké věci. A teď to rozbijeme nad tím. O, ono se to rozbije samo. No to je servis, panečku. Taký servis, to je skvělý. Tak. Teď jdeme, já nevím, jak se jmenuje. Já mu říkám ajťák. Ten si má brýličkama, tak jdeme pro něj. Hele, to je naše kajuta? Myslím. Netuším. Popravdě. Jo, je to naše kajuta. A. My máme fotku se sám. Jo, a takhle to začínalo, že jo? Že ona se koukala do toho zrcadla. Oh my god, to je nice. No, to je fakt. A to psala sám tohleto. No, kdo chce, tak si to může přečíst. Každopádně máme plnou zbrýrku, takže to znamená... O, 650 těch, no tak, panečku, to je mi nářez. Jdeme. Tak, budeme pokračovat. No smoking. Oh no. Sneaky peeky. Bang. Dobrý. Pohodě, nepadej mi do moře, prosím. Aha, oni se mě už šibli. Nevadí. Ještě někdo? Každopádně mám moc hodného kamaráda, od kterého jsem to absolutně nečekala a vůbec jsem nevěděla, co v tu chvíli na to říct. Každopádně pořídil mi tu další Laru, která navazuje na tuhle, Rise of the Tomb Raider. Takže určitě budeme pokračovat v tom a neskutečný dík ještě tady ve videu, nemám pojetí, jestli se na to kouká, každopádně. Fakt moc děkuju a je to skvělý, já vůbec jako absolutně jsem nečekala, že by mi vůbec něco jako koupil, my jsme prostě, co, proč, prostě, ale jako potěšilo mě to, hodně mě to potěšilo. Tak, co my tady máme, tady vodičku. Alex se jmenoval, ano. OK. Aha. No tady je. Pan ajťák, no. Tak. Co tady máme? Au. Pojď. Bum. Jaká linice zablokovaná? Počkej, jak tam vyčistit, jako? Co? Asi tam? Dobře, tak jo. Můžu to přitáhnout i jako do strany třeba. To asi úplně ne, co? Když na to vyskočím, tak se to pohne. Jasný, tak. Už to? Tak, je to Lara. Přeskočíme. To, já jsem chytrá, panečku. Haha, joik. Jo, aha, ono to nebude taková sranda, jak jsem si myslela. Já to potřebuji dostat tamhle, ale potřebuji to dostat na tohle kolej, takže... jsem to udělal úplně blbě. Jo. Ach jo. To je takový to, když se moc chválíte. Jednou za čas, jo, si řeknu o sobě něco hezkýho, jo, řeknu, že jsem šikovná, jo. No a 5 minut na to, ani ne, prostě minutu na to, tak se ukáže, že jsem vlastně úplně stejný retard jako předtím. All around me are so familiar faces. No nic. Pojď, mačkej, mačkej, mačkej. Tak. Teď už to půjde. Teď. Klid. To bude dobrý, věř mi. Klid, Alexi, pohodě, o všechno se postaráme. Tak, teď to potřebuji dostat sem. Pojď a tahej. Nice. Hop. Takže mám omdlel? No oh shit, já ani nevím, co mu je, má něco s nohou. Tak, a pusť se. Pusť se. Tak. To je hotovo, ne? Už by to mělo fungovat. Uvidíme. Hop. Yes.
super. No a teď už to jenom odtáhneme a je venku. Easy. Ničeho se bát. Tak, skvělý, jedem dovnitř. Já jsem si měl vypnout to upozornění, omlouvám se. Shit. Musíte kazit hezkou chvilku, no pak hoši, to je neslušné. No. Tak myslím si, že Alexi myslí, že už to má za sebou, no. No tak, ale mohlo to být asi Marty. Tohle je pěkně zlý, tak tím lidi mě vše fakt jako nasrali. S prominutím. Píp. Game over, no? Tak jdem, no. No nic, to bylo rychlý, no. Chápu, vyskočíme. Les. Šplhaj, jasný, chápu. Oh, hustý, taká automatika. Cítím, že to lano pořád drží, ale magic, you know, Lara prostě. Jediný vysvětlení vždycky je Lara. No. Zase očlená mín, ty, tady to padá jak švestky, to je strašný. Zrovna takový milý kluk, ajťák. Ach jo. No, asi tak, Laro, měla by si s tím něco dělat. Neříkám nic, nechci ti jako do toho kecat, jo, ale... Tak, co my teď tady, tam musíme. Takže tudy? Jo, asi sem. Tak. Hop, a jedem. Uii. Jo, aha, to se musí držet, dobře. To je docela hustý, ale taky udělátko, ne? To je libový. Uii. Akorát, jak má to lano v té noze, to je moc hezký. I like this. Tak, hop, a jdem. Tak, máme nový zkušenostní bod, nebo ne? Nemáme ještě, oh shit. Dobře, fajn, takže co mi tady teď? Jo, jasný, už chápu, tam jsme neměli házet granát. Jsem moc rychlá. Tak. Bum. Super, nice, můžeme pokračovat dál. Hop. Old logbooks. Months of excavation have at last yielded new information concerning the weather patterns gripping this island. The tomb of an important general dating from the time. Okay. Chybějící mozaiky? Dobře. Na co si přišla? No, to bychom potřebovali. Věci, věci, věci. Tam chci. Tam chci. Tam se nedostaneme takhle. Dobře, snad se tam dostaneme později. Tak, let's do it. Ještě chviličku budeme natáčet a za chvilku to ukončíme. Takový ty, ta klasická... A to je taková ta naše klasická doba jednoho let's play, takže blbnu. Tohle. Tak. A já se tam doskočím tady odsud, já tady nemám doba skok, že? Ok. Easy. Tak. Vezmeme si věci. Protože já mám ráda věci. Součástky. Yes, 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 yes. Co je tady? Krabička. What do we have here? Jsem těch monů. Ok, to jsem životě neslyšela třeba, ale je to hezký. To se strašně líbí tady to, že si můžete jakoby pohrát s tím.
Já vím, že jsem to už říkala, ale vždycky se na tím musím tak pozastavit, mě se to prostě strašně líbí. Celkově Lara je moje dost oblíbená hra. Je to skvělá hra. Miluju ji. Jo, tady jsme minule lechtali, takže tady už asi lechtat nebudeme. A provozujeme prostě nazpátek. Vydržte. Objevila jsem něco. Aha, neobjevila. Jsem se ráda, že to vidím přes stěnu, ale... Možná se to dostaneme tudy? No, to asi ne. No, nevadí, uvidíme. Uvidíme, kam nás to přivede. Okay. Jo, teď můžeme, teď můžeme i tohleto, že jo, sundovat, to je hustý. Super, no, takže teď bych už mohla v těch ostatních oblastí všechno vlastně jako odkrýt, nebo jak tam říct, prostě všechno odkrýt a sebrat. Jasný, bylo to přes zeď. Pojď, tak, boom. A máme plnou tu, takže máme celý zkušenostní bod, to je nice. Portugalská cínová mince. Nice. Asi máme jít rovnou prostě tam, ne? Když toho nedělala vědu nějakou. Tak jdem. Šup. Tady si akorát vezmeme, tady se posadíme. A dáme si zkušenostní bod, nevím do čeho teda, ale... Do něčeho určitě. Jasný, tohle nechci, to mě nezajímá. Co máme tady? Měna navíc, to by se vyplačilo teoreticky, ale... Jo, rozhodně tady to je takový nezajímavý, takže... Jas. Z pušky salvo z brokovnice. Z brokovnice, dáme brokovnici. Tak, každopádně, já se tady už s vámi rozloučím, protože slyším, že se tady vedle něco děje. Takže nechci, aby se mi tady do toho spustilo něco. Já doufám, že se vám teda teď líbil. Určitě se uvidíme u dalšího. Já se tady s vámi rozloučím a zatím čus! You stole my heart of gold. After my silver soul.